utkání. Tady ten jediný gól zápasu, kdy Erik Meluzín v samostatném úniku takto střelou na vyrážečku překonal Daniela Krále. Třebíč vedla 1-0. Ty největší šance měli předované poté v přesilovce, ale nedokázali je využít. Tady Břevno po střele jednoho z třebíčských útočníků. Jakub Svoboda takto našel Jana Sýse. Už ale bylo v závěru. Na třetí třetině. Dobře si toho moc nevypracovali. Nebezpeční byli pouze při těch přesilových hrách. Tomáš Kudělka takto našel hokejku. Tomáše Doležela, ten měl velkou smůlu při tom zakončení. Ani štěstí dnes nestálo při Zubrech, kteří v závěru ještě vyvinuli při powerplay tenhle tlak, ale ke gólu to nevedlo. Horácká Slavie v Předově zvítězila 1-0. A odvezla si, nutno říct, že asi zasloužené, 3 body za výběr.